dnešní trasu začínáme opět v přístavu Supetar. Pojedeme do vesnice Postira. A odsud se potom vydáme nahoru na Vidovou horu po cyklotrase 765, myslím teda. Z Vidové hory budeme pokračovat do vesnice Milna a z Milny do Sutivanu a ze Sutivanu zpět do Supetaru. Trasa má celkem necelých 75 km a převýšení 1300 metrů. Vede především mimo silnici, ale není to technicky nějak náročná trasa, pouze před Milnou je sjezd po poměrně kamenité cestě kolem kláštera. A jinak je to nádherná trasa. Dneska je krásně, takže budou nádherné výhledy. Vyrážíme ze Supetaru. Směr Splitska a Postira. Bohužel prvních několik kilometrů vede po silnici. A to se nedá moc dělat. Teď mě málem se střelila závora. Docela vtipný. Tady vede cyklotrasa vpravo. Se po ní asi vydáme. Ale projedeme tady tuhletu, jo? Tady už cesta klesá opět k moři. Splitska. Dneska je vážně nádherně. Teď tady 4 dny bylo špatný počasí, strašný vítr. Takže vlastně polovina dovolené se úplně, co se týká počasí, ne 100% vydařila. Ale dnešek a zítřek by to měl plně vynahradit. Takže sjíždíme dolů do centra obce Postira, kde, jak doufám, bude otevřený nějaký obchod. Koupíme si nějaký pití na cestu, konkrétně zřejmě jedno chorvatské pivo. Se nám podařilo opustit vesnici Postira a po drobných navigačních problémech najít cyklotrasu. Je to tady, už mě to říká ta navigace, už se to chytlo. Takže stále trasa 764. Tuhletu trasu jedu poprvé, jsem tady nejel. A právě proto jsme ji dnes zvolili pro výjezd na Vidovou horu. Stále jdeme po cyklotrase 764, která je nezvykle dobře značená. Ne úplně ideálně, ale relativně dobře. Dobrý den. A blížíme se. Pozor, kolo! Blížíme se k ruinám opuštěné vesnice. Dobrý den. Odbočte vpravo a potom budete v cíli. Ty jo, paráda. Takže jak jsem se dozvěděl tady z popisku u cesty, tady u těch rozvalin, tak se nejedná o zaniklou vesnici, jak mi napověděl GPT chat, ale jedná se o pozdně antickou vilu, pokud jsem si to teda tak nějak
aspoň trošku dobře přeložilo. A to se mi podle těch rozvalin zdá i víc jako odpovídající. Rozhodně zajímavý místo. No ale tohle je prostě nádhera. To je krásný. Takže pokračujeme po cyklotrase 764. Teď jsme tady koukali na některé olivové stromy. Hlavně kolem té antické vily jsou opravdu jako mohutný ty olivy. A vzhledem k tomu, že ten olivovník se může dožívat několika tisíc let, tak je celkem možný, že ty stromy prostě pamatují majitele té vily. Každopádně nádherná trasa, určitě můžu doporučit. Hodně panoramatická, krásná. Že trasu 764 bych zatím zařadil mezi určitě nejhezčí a nejpanoramatičtější na Brači. Většinu cyklotras tady na Brači máme projetých i na normálních kolech. Ale to elektrokolo mi tady dává opravdu smysl. Protože v podstatě pokaždé je potřeba se vyšpelat až úplně nahoru na hřeben, minimálně do nějakých 500 metrů. Pokud se přejíždí na druhou stranu ostrova, tak vlastně i dvakrát. A kondici už nemám takovou, abych to v pohodě dával na kole bez motorku. Na elektrokole vlastně jezdím teprve půl roku, ale docela mi to vyhovuje. Ale když jsme tady byli normální výkoly, tak se tady příjemné cyklotrasy občas mi změnily docela utrpení, což se na elektrokole asi nikdy nestane. Teď jsme se ocitli nějakým způsobem na cyklotrase 765. Vůbec nevím jak. A patmánu jsem se díval, že se tady ty dvě trasy nějak jako kříží a obě vedou k silnici D113. Ale žádný cedule a rozcestníky tady nebyly. Takže opět drobné navigační zmatky. A chaotické značení možná tady působí jenom na nás, protože my jsme zhýčkaní z Česka prostě značením jako téměř dokonalým z klubu českých turistů, který jako asi ve světě nemá období. A ať už je to teda v Chorvatsku nebo někde jinde, jako třeba v Skandinávii, tak to značení prostě se tomu českému ani zdaleka nepřibližuje. Nebo je to aspoň můj názor. Takže přejeli jsme silnici D113. Jo, vypadá to. Zásobník na vodu. Je to tady malebný, trávník je prostě udržován tady místními ovcemi. Blížíme se k Vidové góře. Projíždíme opět malebnou krajinkou tady v okolí.
Krásný cesty. Paráda. Tohle je za mě úplně nejmalebnější úsek. Je oblíbené parkoviště Vidova Góra. Je opět Vidova Góra a městečko Bol. Krása. Zasloužená odměna na Vidové Góře. Jedno pivo pořízené v Styře. Studenac prodává. V mém soukromém testu všech chorvatských piv obsadilo první místo. Takže na zdraví. Takže opouštíme Vidovu Góru. Nádherný místo. A pojedeme po cyklotrase 750 do městečka Milna, nebo vesnice Milna. Je to krásná cesta. V jednom kratším úseku je trošku náročnější. Ale protože na cestě jsou takový větší kameny a neúplně dobře tam to kolo drží. Je to cesta kolem kláštera, je hodně panoramatická, pěkný vyhlídky, takže paráda. Z Vidové Góry do Milny je to sešup vlastně z nějakých 750 metrů na nulu. Zvlášť kolem kláštera to je docela sranda. Uplašili ovce. Takže to čerbočte mírně vpravo. Po této silnici jsme 4 dny zpátky jeli v opačném směru do městečka Bol. Tam tím opačným směrem je nádherný s serpentínama dolů k moři. Ale my se teď vydáme na cyklotrasu 750, která vede kolem kláštera do Milny. Nejsem si úplně jistý se značením těch cyklotras, protože teď tady byla cedulka trasa 770, ale podle map by to měla být trasa 750, takže se pokusím umístit mapku do videa. Jsem tady byl poprvé 4 roky zpátky, když jsem měl tuhle trasu.
byla totálně rozbitá. Dneska je to opravený. Podnestí tady se blížíme k parkovišti. Je to výchozí bod k návštěvě kláštera. Klášter je tady po levé straně na konci údolí, směr jako k moři. Byl jsem tam jednou, ale to bylo v zimě. Bylo to celý zavřený, takže netuším, jestli jsou tam nějaký prohlídky, nebo jak to tam funguje. Wow, ty vole, to je paráda. Ten klášter je tam někde. Ježdění tady v těch šutrech je pro nás oba takový náročnější, protože jezdíme na pláštích s nějakým zesíleným běhounem, což je jako super v tom, že od té vlastně doby, co je máme, tak jsme neměli jediný defekt, což bych měl asi zaklepat. Předtím to bylo jako obden. Ale nevýhodou je, že tady na těch cestách, kde jsou takový nějaký jako větší kameny, tak ta guma vůbec nedrží. Prostě to plave jak na lodi. Takže je to takový něco za něco a zrovna tahle ta cesta tak nějak jako zvýrazňuje nevýhody tady těch pláštů. Tohle je turistická cesta, kterou se dá dostat ke klášteru. A jinak je klášter přístupný tady tím údolím směrem vlastně k parkovišti, kterým jsme projeli. Takže po svačince pokračujeme do Milny. Znovu jsme se dívali na mapu, takže v mapách je trasa značená jako 750, ale cedulky jsou tady prostě 770. Takže nevím. Tady ty šutry, to je pro tyhle ty gumy úplně nejhorší druh povrchu. Jsem si teda nějak neupustil, mám je nafoukaný víc na tvrdo a to vážně náročný po těch kamenech jezdit. Tady už cesta tak nějak víceméně kopíruje pobřeží a vede až do Milny. Takže pomalu se blížíme k Milně. Kvalita cesty se pomalu vylepšuje. A vlevo jsou rybí sádky. Tady nedaleko je potom nějaká asi jako fabrika na zpracování těch ryb. To už je tady zanedlouho a odsud je potom vlastně až do Milny asfalt. Takže obtížnější je akorát jako ten úsek od kláštera vlastně po to místo, než se jde vlastně k moři. Takový náročnější. Ale jinak celkem v pohodě. Dá se to vyřešit tím, že se kola
upustí na nějakou minimální hodnotu udávanou výrobcem. Máme vyzkoušený, že to funguje, ale zase jako nějaká zvýšená možnost prostě defektu, takže je to na uvážení každého. Jíždíme do Milny. Tady to bereme na nábřeží. Tady si dáme menší pauzičku a naplánujeme trasu zpět do Subpektáru. Takže opouštíme vesnici Milna a vyrážíme směr Bobovišća na Móru a Sutivan. Je to přes nějaký tady kopečky. V Bobovišti se sjede zase k moři a potom opět mezi olivovníky do Subtivanu. Blížíme se do vesnice Bobovišća na Moru, abychom se trošku odchýlili od cyklotrasy, která je vlastně v mapách vedená k moři a potom zase nahoru. Takže touhletou cestou jsme teda už několikrát jeli, ale vždycky jenom v opačném směru. Jak to vidět, to je úplně jako easy beasy. Ale to není žádný hardcore, aby to nezvládl průměrně zdatný elektrocyklista. Nevím, jak je to jinde v Chorvatsku, ale tady na Brači prostě se mi několikrát stalo, že jsem byl přesvědčen o tom, že jedu špatně, že jsem prostě z cyklotrasy sjel. Ale potom se ukázalo, že jsme stále na ní a prostě je to tak, no, je prostě hůř průjezdná, není značená a tak. A toto je jeden z těch případů. Tady vede cesta k moři. Takže pokud by tudy někdo jel, tak to určitě nenechte odradit. Je to skutečně cyklotrasa. Takže tady je důkaz. Cyklotrasa. 651 dokonce. Přijeli jsme do vesničky Bobovišća na Moru. Je to malebná vesnička mezi Milnou a Sutivanem. Tady je hromada jachet, katamaránů. Mají tady zimoviště nějaký. Teď najíždíme zřejmě na trasu Tramuntana, po které už jsme několikrát jeli. Kde nás měla dovést až do Sutivanu. Takže teď jsme se zřejmě odpojili z trasy Tramuntana, když v mapách po ní jakoby stále jedem. Cedule tady byly někam jinam, přitom tady po téhleté trase jedu po několikáté. Pravdou je, že v tomhletom směru jedu poprvé. Takže určitě
A nějakým jako dalším výjížďkám je potřeba to jako podle něčeho naplánovat. Určitě doporučuji mapy.cz, když nejsou 100%. A tak nějak jako neřešit tady místní cedule. Všem zanedlouho přijde jeden trošku náročnější úseků. A myslím, že je poslední na cestě do Sutivanu, celkově vlastně na téhle trase. Ale není to, myslím, nic, co by se nedalo určitou mírou opatrnosti zvládnout. Nevím, jestli to tady jenom tak vyznačili ty trasy a tím to zaslo, nebo to nějakým způsobem udržují. Ale zatím bych to typl na tu první možnost. Tady to teď bude trošku z kopce. Možná trošku prudší do kopce. A potom zase do kopce. Na normálním kole jsem to tady vždycky tlačil a takhle se mi to podařilo projet. Takže po překonání tohoto krátkého, ale trošku náročnějšího úseku je tady ještě jeden takovýto výjezd, ale poté se dostaneme nahoru na poměrně slušné cesty, které vedou až do Sutivanu. Tak a teď si jíždíme po cyklotrase 754, nebo aspoň je tady kolem cesty takhle značená, protože to mám opravdu jako v tom značení zmatek. Do městečka Sutivan. Máme to asi ještě 5 km do Supetáru po pobřeží, do apartmánu. Teď mám na to nějakých celých 70 km, ještě asi 5 najedem. A v baterce mám stále asi 25% a to jsem to nějak zvláštně šetřil. Ta dnešní trasa se určitě řadí mezi nejkrásnější, co se tady dá jako na Bračí odjet. Zvlášť příjemně mě překvapila ráno ta trasa 674, kterou bych si rád ještě zítra projel v opačném směru, protože každá trasa, co jsem tady jel, tak je prostě v tom daném směru jiná než v tom opačném. Takže tolik plánů na zítřek. A jinak super trasa, super den.